Sportovní hala začala fungovat v roce 1987. Ta hala je postavená pro míčové hry. Je tady jedna velká hala 18x36 metrů. Pak je tady malá gymnastická tělocvična, ta má 18x12 metrů. Posilovna, ubytovna pro 38 lůžek, nebo pro 38 lidí. A sauna, potom za barákem jsou postaveny tři tenisové kurty, volejbalový kurt, je možno pozvat na cvičení aerobiku, různé posilovací cvičení pro ženy, pro muže. Matky s dětmi mají vyhrazené hodiny. Takže tady se nacházíme v prostoru ochozu, je sportovní hala velká pro míčové hry. Je možno tady hrát vlastně fotbal, volejbal, basketbal. Pak je tady ještě oddíl florbalu, kde je možné vypůjčit si mantinely, zahrát si florbal nebo jakékoliv míčové hry. Tady jsme v posilovně sportovní hale a tady probíhá trénink místních borců. Bych jmenoval tamhle Kuba Sedláčko, to je letitej trojbojař, který už sbírá vavříny vlastně, dá se říct, po světě už. Jo, on byl na mistrovství světa juniorů. Tady máme tři tenisové kurty, vzadu je cvičná zeď s volejbalovým kurtem. Ten je možné využívat vlastně stále, když je pěkný počasí. Půjčujeme zde i rakety, míčky, takže otevřeno je vlastně od rána asi tak od těch 8 vlastně do té doby, dokud je vidět. Takže já vás zvu jménem tělovýchovné jednoty Spartak k využití tady našich sportovišť, jak z haly, tak tenisových kurtů. Přijďte si zasportovat.